Hele, už bylo tolik lidí, kdo se mě snažil přesvědčit o tom, aby A se se na jenom Zemi tam za ta přestal nášivka, vědět. já tě nemíním přesvědčovat, jako. To je dobře. Nice. A právě si tě vysvětlil, ale to fakt nevíš. Budu vás, to je, vole. Zajda si, ty se nesměj. I want to sniff your nášivka. Can I sniff nášivka? Oh god. Co máš? The one and the only.